Přístupy do žilního řečiště slouží k podávání léku během resuscitace. Doporučuje se po každém podání podat injekci 20 ml fyziologického roztoku, aby se látka dostala dříve z periferie do oběhu. Kanilaci periferní žíly demonstrujeme na pacientovi před operací. Turniketem se mírně zaškrtí končetina. Používají se nejčastěji žíly na dorzu ruky nebo v kubitě. Mírným poklepem se žíla zvýrazní. Po dezinfekci necháme roztok zaschnout. Napneme kůži, aby se nehrnula před hrotem jehly a fixujeme tím i žílu, kterou nabodneme v ose. Po proniknutí do žíly povytáhneme mandrén a dále zasouváme měkkou kanilu, čím se minimalizuje riziko traumatu žilní stěny. Kanilu fixujeme léky se podávat přes port nebo po napojení do infuze. Nejčastější komplikací je hematom, nebezpečná je nekróza při paravenózním podání některých látek.